Čau, Luky. Čau. Hele, Luky, jak ti to bude dneska? Jo. Velký? Jo. Hele, jak se ti daří zatím ve třídě? Povídej, povídej, já ti držím mikrofon. Dobře. No, zatím jsi první v třídě a N5 a druhý v juniorech, tak to jde, ne? Jo. Těšíme se? Samý papíry. Těšíme se na závod dneska? Ano. A bude to bomba? Hele, kdo vyhraje, ty nebo táta? Já. Táta je za tebou, on to neslyší. Jo. Dobrý, tak jeď. Další závodník na startovní rampě, Lukáš Mavka, startovní číslo 18. Luky, pojď sem k nám. To je první závodník se svítícíma ventilkama. Takže Luky, rozvíj, co máš a můžeš jet. Takže na rampě máme Lukáše Mavku a připraví se Kubík Jakub, startovní číslo 8, ne 19, pardon, takže Kubík Jakub. Thank you.
Možná, že jste někdo Lukáše nepoznal, protože ještě poslední závod ho zdobili krásný dlouhý kudrnatý vlasy, ale já myslel, že jeho rodiče vzali k holiči, ale Lukáš to stříhal sám, takže prostě už nemá dlouhý vlasy, má je krátký. Takže dámy a pánové, vítěz třídy N1, teda N5, čtvrtý v juniorech, 11. celkově, Lukáš Mavka. Až bude starší, bude kadeřníkem. Thank you.